Ahoj. V tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak vytvářím pro naše modelové kolejiště vegetaci. V tomto případě se bude jednat o borovice. Ale lze tak vytvářet i jiné stromky, převážně listnaté nebo keře. V tvorbě použiju měděné lamko, které je běžně k dostání v obchodech s elektroinstalačním materiálem. Z lanka odstraníme jeho izolaci a rozdělíme ho na jednotlivé pruty, nebo chcete-li svazky. Ze svazku vyjmeme jeden drát a ovineme ho okolo ostatních. To nám poslouží při tvarování kořenů. A pomocí kleštíček nebo svorky začneme stáčet kmen stromu. A to po směru, kterém již byly drátky stočeny. V té výšce oddělíme několik pramenů a pokračujeme dál. Vytvarujeme korunu. Začneme stáčet jednotlivé pramínky, které jsme po cestě vzhůru vynechali. Pomocí nůžek upravíme korunu do požadovaného tvaru. Kleštičkami zvrásníme nebo sohýbáme kmen, tak jak to u borovic známe. Borovice nemají rovné ani větve, ani kmen. Proto ani ten strom nebo ani ten náš výtvor by neměl být rovný. Naposledy, nebo poslední z fází, bude vytvoření kořenů. Drátky ohneme do jakéhosi sluníčka a v prostředku necháme 2 až 3 drátky, které budou sloužit zapíchnutí do kolejiště. Kořeny upravíme podle potřeby. Buď je necháme dookola celé, nebo k jedné straně pro zastrčení do svahu, do skály a podobně. Další fází bude nátěr tmelem. Jedná se o běžně dostupný tmel, který je pouze nařezděn tak, aby šel lehce roztírat a netvořil moc tlustou vrstvu. Zapomeneme na kořenový bál. Po pečlivém zaschnutí první vrstvy děláme ještě jednu, kde se hlavně soustředíme na kořeny a na větve, které vycházejí z kmene. Další fáze je nátěr. K tomu používám běžně dostupné modelářské barvy. Barvu zvolím podle odstínu
stínů kmene. Druhý nátěr, jež provádím tónováním patřičného odstínu. Větve u borovice bývají většinou světlejší než kmen. V případě můžeme konce větví natřít na zeleno. Poslední fází je nalepení jehličí. Tuto fázi je potřeba provádět opravdu pečlivě a nechat si na ní záležet. Záleží totiž na ní celkový dojem ze stromku. Na závěr lehce opálím přebytečné vlákna, které zůstaly trčet po nalepení listoví. Je potřeba dávat velký pozor, aby přitom nechytlo samotné listoví. A úplně poslední a nejradostnější fází je umístění do modelového kolejiště. A to je vše. Takže se vám video líbilo, dejte mu like.